Takže zdravím všechny vapíkáře, inhalátory, odpařovače. Dneska bych vám chtěl jenom rychle ukázat, že není problém si vyměnit rychle směs ve vapíku a vaporizovat do pár vteřin zase znova. Spoustu lidí mi píše, že je trošku odrazuje to, že si musí každou chvilku tu bylinku do toho plnit, zase to vyčistit z toho ven. A tady bych vám chtěl ukázat, když budete někde na cestách, tak opravdu to je rychlej proces. Stačí mít jenom bylinku nadrcenou v nějakém boxu a mít takovýhle vyšťourávátko. Můžete se podívat, bylinku rychle vyndáme. Vyšťouráme ven. Vezmeme si boxík. Tady máme tabáček. Uducávátko. Uducáme. Zavřeme. Zapneme. A můžeme vaporizovat. Tak nevím, 15-20 vteřin to mohlo trvat. Není to zas tak dlouho. Samozřejmě větší výhoda je u vaporizérů, který mají náustek. A v tom náustku už mají přímo zásobník na bylinku, jako je třeba u vaporizéru Whisper 2 nebo Arizer Air 2, tam můžete ten náustek rovnou vzít, vyinhalovanou bylinku takhle vyfouknete ven z toho, ona vylítne jako taková suchá briketka, náustek vezmete zase do nějakého toho boxíku, kde máte nastřihanou bylinku, přisajete, přiklepnete, zandáte dovnitř a hned můžete vapovat, takže to je taky opravdu rychlost, takže prostě to naplnění je do 10-15 vteřin. Kolikrát si nestihnete ani rozbalit krabičku cigaret. Takže to je jenom takový malej tip, a abyste neříkali, že je to opravdu pomalé, protože je to hodně rychlé, jak vidíte, už můžu normálně vapovat během chvilinky a tak. Takže vapíkáři, mějte se krásně, nenechte se ničím odradit, vaporizujte přírodní zdravé bylinky a užívejte si jemnou a bohatou páru. Mějte se, vapíkáři, čau.